Ahoj, já vás vítám u nového formátu videí, jmenuje se to Game Chat a budeme tady komunikovat s hráčema, možná i s managementem a dalšíma lidma z Dynamo Eklot. Do budoucna jsme přemýšleli, že jsme pozvali i další lidi, ale to uvidíme podle toho, jak se vám to bude líbit. Jako první hosta jsem si sem vzal Vítka. Čau. Ahoj, ahoj. <laughs> to je takový náš uh, jeden z nejstarších hráčů. Kdo si jsi v Dynamo jako vůbec? Asi čtvrtým rokem to bude. Čtvrtým rokem. Hmm. To znamená, že v podstatě uh, tak nějak jako od začátku, co jste pořádně vidět. Ano. Takže ty jsi tak... ten úspěch vlastně. No, jak jinak. <laughs> <laughs> jak se máš dneska? Ale pohoda. Pohodička. Natáčení no, za náma, tak... Takže už, takže už lepší. Natáčení není úplně něco, co by ti vyhovovalo. No, zvykám si. Zvykám zvykáš si, no. si. Už je to lepší, než nezačnáte. Je to lepší, no. OK, OK. Zeptám se nějakou aktuální otázku. Uh, máte teď za svou další úspěch, což jsme oslavovali s váma pořádně, na streamu a všude. Nebyli jsme tam teda osobně, ale byli jste na Slovensku, vnitře a tam jste vyhráli zase. No tak? Zase. Zase. <laughs> zase. Byl jsi si jako jistý tím, že to dáte? <coughs> tak jistý. Do každého turnaje jdeme s tím, že to nevyhrát. Jistý si tím nikdy být nemůžeš, ale, okay. a dáme tam, že to nevyhrát. No, tak mi přišlo, že to Unity vás tak jako trošku potrápilo, Což bylo překvapení vlastně celého toho asi jako turné, jestli se to tak dá říct. My jsme to nikdo nečekali upřímně, jako, že Unity se dostane tak daleko. Jako lidi, co je neznají, tak asi byli překvapení, ale já už jsem proti hrál hodněkrát a už v ESU by vždycky kdykoliv kdokoliv proti něm hrál. Tak jo. to vždycky byly problémy. To. Nikdy to nebylo zadarmo. A to je zajímavé, že já jsem o nich jako předtím vůbec třeba neslyšel. Jako přišlo mi, že se ani moc nějak neobjevovali kluci, i co jsem tam jako viděl. Jo, třeba Luko, OK, to je takový jako známý jméno i mezi jako lidma, co jsou třeba amatéři, ale, ale, moc jsem tam jako kluky nějak jako třeba Nio, co tam dával s tím AVP, tak Víš, to je jako pro mě je to člověk, který jsem moc neviděl na scéně a viděl jsem, že i komentátoři to rozkomentovali, že se najednou tak jako probudil a ukázal se. A on si to hrával a byl jako na vysoké úrovni docela, ale hmm. pak zmizel. Oni se nějak rozutekli všichni, jo. Jestli a takhle, někam, já nevím, oni co dělali. Pořádně. <laughs> <Okay. laughs> a teďka zase to nějak slepili dohromady a mm -hmm. vypadá to, že to asi bude fungovat. Obecně mi přijde, o té době, co jsem v Dynamo e tak mi přijde, že vy jste takový jako od těch komunity těch ostatních hráčů, že vy jste takový, že tím, že jste dlouho vlastně spolu, že jste dlouho v jednom týmu a nepřecházeli jste různě jako tolik, tak mně přijde, že jste takový jako odřízl, že jste takový jako zvlášť, nepřijde ti to taky tak. Jako jo, opravdu. Že jo? Jo, my jsme jako celkově, že známe se, pozdravíme se s těma jinýma klukama, ale nejsme jako nějaký kámoši, že jsme chodili někam na dýmky a tak No, no jasný, ne. no. No, půjdeme úplně na začátek CS. Kdy tě napadlo, nebo jak si začal třeba hrát CS? Ale můj začátek bylo když můj starší brácha no. koupil počítač, to mi bylo 9 let. Jedna šestka. Jedna šestka jo, tam byla. Jasně, že jo. A já jsem koukal za něm, viděl jsem, jak to hraje. A jednou jsem poprosil mámu, <laughs> aby za něj došla, že já jsem se bál. Poprosila ho, jestli si to může zahrát na půl hodiny. Okay. A pamatuju si, že jsem hrál první mapu, byla Fisnou, kde byly zbraně byly na zemi, že já jsem neměl nakupovat. Jo. No a to, to byl první zážitek můj s CSkem, no. Já si pamatuju. Já mám taky zážitek s jedna šestkou. My jsme to pařili, jinde na škole jsem to prostě zap, zapnul. A tam se museli nakupovat náboje, že jo? Že jo, tam já, před koncem kola si musel koupit náboje, já, nebo něco takového. Na konci kola si musel rychle nakoupit náboje, aby si měl takový do toho dalšího. Já jsem nevěděl, jak tak se koupil takový to Negeva. Tam co měl 100 nábojů. <laughs> a nenabíjel jsem vždycky. Asi to pamatu, to já si pamatuju, že jsem pořád neměl ty návěry, měl jsem ten problém. Ale ty jsi byl už v tu dobu chytřejší než já, takže mě nenapadlo si vzít negev. Já, já, jsem měl jsem... prostě... vráky, co mi pomáhali, teda. jinak bych to asi taky nezvládl. <laughs> OK. No a Goučko, tam už si jako to uměl, tam, ty, ty, vlastně kdy jsi jako poznal, že ti to jde a že bys si mohl někam jako dostat? Poznal jsem, když to vyšlo to Goučko, tak no. já jsem to strašně hejtil. Vlastně všichni jedna šeskaři to strašně hejtili, já jsem si to koupil hned a ta hra byla podle mě nehratelná. Okay. A asi po nějakých já nevím, roce a půl jsem to zkusil znova s kamarádama, nějakýma dvou už se s kým to bylo. Mm -hmm. Strašně nás to chytlo. A, a to sm... bylo jako, že to změnili, že to zlepšili? Nebylo... No, byla to úplně jiná hra najednou, než, než když to vyšlo. Hodně Aha, to okay. bylo updateů a všeho a bavilo mě to strašně. Okay. Já si třeba vůbec jako úplně nepamatuju, jak vypadalo Govčko, když vyšlo. To bylo úplně nehratelné. Kdo to rád, tak ta hra nešla hrát vůbec. Třeba uh, ten Counter Strike Source, myslím, no, no, ten, no. to bylo mezi tím, ne? Jo, jo. To tak jsem... to jsem třeba vůbec nikdy ne. nezapnul. Jako, já jsem to zapl, ale nehrál jsem to, já jsem no. byl takový že cokoliv vyšlo novýho, tak já jsem to hejtil. je zajímavý, že v podstatě teda to nejspíš bylo tak, že nejdřív byla jedna šestka, ta byla úspěšná obrovsky, hmm. to podle mě zapnul snad každý v našem věku, jako z kluků zvlášť, a potom byl Source, to podle mě to byl propadák, a pak bylo goučko a to tomu trvalo, než, než se to někam dostalo. No, to tak. No a když si pak teda zapnul tu goučko, začal s to s kámošem a pařit, no, tak, tak, jako to. oni, byl si jako mnohem lepší třeba než byl oni? Byl jsem, jo, od začátku. Byl jsem, to já jsem už docela byl jako sklově high v 1.6. Nehrál jsem teda žádný turné nebo něco, hrál jsem jenom tam nějaký mega puby a takhle, ale hmm. šlo mi to docela. A v tom goučku bylo to jiný, ale... Styl podobný. Ale styl podobný, jo. To je, to vlastně se můžeme pomalu dostat i k CSV, no což je aktuální téma. <laughs> CS2, no. Ta cs je ale teda hodně podobná na Loučku, Není to o tolik jiný. Jo, jo. No, ale prostě teď jste se dostali do situace, že jste dělali kvalifikaci. Byla to kvalifikace, že jo? Byla to kvalifikace. Kvalifikaci jste hráli v Goučku. Mm -hmm. A jdete teď do, jak se tomu říká, finále se tomu říká, nebo jak se tomu to říká, no, když je to, to jako postup, finále, no. Prostě top čtyři týmy v Playzone aréně budou hrát o první místo klasicky. <laughs> a už to nebude v Gočku, ale už to bude v CS2. A to, jako teď to všichni řeší, všichni to píšou, ale nevyjádřil se k tomu zatím pořádně ani žádný profík. Nevím, kdy mi to video vydáme, ale tak by mě zajímal tvůj pohled teď na to, protože teď tě čeká, zítra vlastně už, v CS2. Můj pohled je takový, že to je uspěchaná Ta hra Uspěchan. podle mě není připravená, je tam plno bugů, už <laughs> se tam fakt jako šílenosti. Okay. Ale nevím, popravdě, proč to vydali takhle rychle, proč se nepočkali s tím. Trošku mi to připomíná Goučko, když vyšlo, taky jo. prostě hrálo se špatně. Jo. To samé je s tou CS2, ale jsme forsnuti to hrát. No, tak... no třeba ještě štěstí, je, že to nevypadá jako v té betě, protože ta no. beta byla taková zpomalená. Já jsem měl pocit, že kdybych tam plaval, ale kdybych ale nechodil, to tak, jako ježi, plaval. Proč je to oproti Goučku taky pomalý? Já ti možná pomůžu s nastavením jedním protože já sleduju teď hodně ty týmy, snažím se dostat do toho obrazu těch e-sportů, ze těch e-sportovců obecně. A já jsem v BIOSu musel nastavit. No, tak to já se bojím, to Já jsem v BIOSu musel nastavit nějaký Ale... resize, byl nevím, jak se to jmenovalo. Něco taky, jo. Dal jsem to tam povolit. Ptal jsem se člověka, co mě stavil počítač, tak jsem se ptal, jestli mi to něco udělá. A on, že vůbec, že. A to klidně zapnu, že to nic nezmění. Jsem to zapnul a já jsem to fakt mnohem plynulejší. Takže možná jako vy. Ale na Mrtyr 222 no. Face It. Psal to něco, že dědo do BIOSu, tam něco zapnout. No, Pohoda, taky zapnu to. jsem tam, zapnul jsem to, to, zašen, taky jsem to, tam, jsem to počítač nešel zapnout, nešel nic dělat, zavolal jsem admina, nevěděl, co má dělat, odvezli počítač podle mě a vyhodili ho, že už nešel zapnout, vole. Já po té době do Bajosu nechodím. Dobře, tak ty do BIOSu nechoď, já ti s tím pomůžu, já ti to nastavím. Že já jsem to u sebe nastavil a bylo to fakt jakože mnohem lepší, ale to byla teda ještě beta a nechal jsem to tak nastavený a přijde mi třeba, že mám lepší altabování. Tak. Ono je to nějaký, nevím, je to nějaká pomůcka prostě na okna, na, na full a, a, pomohlo mi to jakože i v tom. A přijde mi to téma mnohem plynulejší. No. Tak uvidíš. Třeba Uvidí. budeš to mít lepší než všichni ostatní. Možná, ale. <laughs> Lidé. <Light nevím, rank. laughs> možná mi <neprve> počítač, ale. <laughs> ne, v ti, fakt, neboj Jej. se. No, ale jak jsi říkal, ty, ty bugy, bugy. No. Tak uh, využíváte je nějakým způsobem? Vůbec. Nesmíte. Ale to je zakázen, bylo to je zakázané, úplně. No Ještě. tak dobře, ale tak využíval se třeba One Way Smoke. Tak OneWay to jako není bug, takový... Dobře, nejde to bug, ale bylo to třeba za mě, jako jsem šťastný, že nejsou OneWay. Ale nejsou, jsou. To jsou? Tak jako nejsou takový, jo. ale... Pořád se tam nějak dá schovat v občas, že prostě tě no. to jenom nevidí. A... Jako občas se mi povede, já teď pařím prostě premiér a face taky v občas, ale nechci si zkazit statistiky, takže mě moc nezapíná. A už se mi povede, že hodím ten smoke tak, že on se nějak tak jako rozleze. No a můžeš tam se schovat, vždycky tam a... nějaká díra. jo, a on, von na těch okrajích tak jako různě, tak jako no, no, plavé a v občas se ti povede, že tam máš tak jako hezký výřez a je. dobře vidíš. No, tak jsem si říkal, jestli si to bude dát naučit, ale no. přijde mi, že vždycky to hodím stejně, ale ten... vždycky trošku jiný, ten smoke. Vím, že na by umím jeden, už. Který okay. padá stejně. OK. Takže asi to bude. No, protože má tam je i ta rotace těch, těch jako granátů samotných, že mi se jinak odráží. No to vím. To mi přišlo třeba hodně zajímavý. Že jsem si říkal, počkej, až bude třeba major, víš, a tam Frozen tam hodí nějakou bombu a mu tam nespadne. To asi se nebedí, nebo jo? Já nevím, Nám tak to jako... padá všechno, jako zatím. Padá vám to všechno, OK. okay. No, nevím to. Je. OK. Takže co je dvojka, jsi připravený? To je silný slovo, my jsme měli týden na to, okay. plus ještě ale to měli všichni, že jo? To je pravda. Ty, co aktivně hrajou, tak to měli všichni tak, no. Až tady na Sinners. Mně přijde, že Sinners mají velkou výhodu oproti vám, protože mě přijde, že Sinners začali dřív hrát ty turnaje CS2. Ne, podle mě, ta, možná jo, ale a Oni tak, měli nějakou tečko Měli, pro a to akadence. bylo tak o dva dny, podle mě, nebyl to No, jako, a tak jako dva dny, jsou dva dny, ne. To naše nevýhoda je to, že anarches nám náma nemohl hrát kvůli situaci, která je tam u něj. Okay. Takže jsme trénovali prostě s koučem, nebo s někým, kdo byl v ruce. By the way, na Twitteru hodně ukazuje, že jako Trehardice je zvojku, že ho to hodně baví. Hodně tam píše, že se mu to líbí, všechno okolo toho. Co jsem překvapený, protože většina lidí říká to, co ty, že to ještě není připravený ani nic. A on je takový, že mě se to líbí, a jdu prostě grindit, a budu v tom nejlepší, a tohle. A píše to tam úplně. Jako... A když se nám potom hraje, tak taky má nervy, ale. To <laughs> <Okay, laughs> okay. mě Tak aspoň dobře, že to podporuje. Mě třeba se moc nelíbí, jak se k tomu všichni staví skepticky, protože lidi nadávali, že 10 let tady není žádná novinka a když udělají novinku, tak všichni jsou zase skeptický. Ale je pravda, že s tím esportem bych taky asi počkal chvilku. No, já bych než se na to zvyknete, než se to trošku vyladí, než se to naučíte jako úplně ovládat a tak. Teď to bude takový podle mě dost random. Bude to. Že jako nevěřím tomu, že tam bude tolik vidět ten váš skill, co jste teď měli, od co jste byli lepší než ostatní, teď si myslím, že tam bude fungovat trošku jiná hodička. Bude to hodně o náhodě, si myslím. Ne malinko, ale dost. Hmm. Hodně o štěstí. No tak snad nám zase spadne štěstí na, na naše strany. <laughs> okay. Lukáši, tak kolik je hodin? Já jim vám. A proč jsi přišel zase pozdě? Jsem pařil CSko, no. Celou noc. Pařil CSko. Wow. Hm, chci být jako neufryk. Na Naštěstí nevím, co to znamená. Tak si se Tak, mám tady ještě takový trošku víc osobní otázky, protože sledují nás hodně uh, noví lidi v e-sportu. Přivedli jsme k vám s klukama úplně úplně novou komunitu lidí, a oni jsou takový, že chtějí poznat, <laughs> jaký jste i v tom soukromí. Takže on tady jako víc soukromí otázky. Okay. Vidím, že si nervózní z natáčení, takže si vezmeme ovladače a půjdeme pařit. <laughs> Ačkej. tak, uh, Já mám Dynamo, hmm. jo, protože Dynamo je pro mě jako sr srdíčko, ty jsi teda jako. Pro mě taky teda, jo, ale jsem pro nějak. Ano, takže... Prostě nějak, takže prostě tam máš nějakou svůj Plzeň, jo. Podívej se už na, to logo, prostě jak to vypadá. Je tam pěkný Indian, co blázníš. To... Nevím, čím se střílí, nevím, čím se běhá, nevím, čím se přihrává. Takže... Poděku, proč puk. jsem ti přihrál hned? Poděku. Co dělá? Počkej, a já nevím, jak se vládá. Mě to ovládá. Je to nepřepíná hráče? A, tak já taky nevím, čím. Jak si přepnu hráče? Nevím. A máš puk? <laughs> už nemám. Jak to udělám já. Kámo, mi to nejde přijde. Jo, X-kem, x, -kem, podle mě hráče, a jsem si jistý. Hele, měli bychom se dostat k těm otázkám, jo? No, povídej. Čekej, okay? no. Takže, jak čekej? Kámo, ale co tam na mě zkoušíš? Chytl jsem. Je tam gol? Ne, chytnul gol. <laughs> Dobrý, můžeš mluvit. Dobrý, ale ty si můžeš přihrávat i střílet. Promiň, já to budu to jenom nahrávat si. <laughs> tak to je jako fér tohle. Sto. Co děláš ve svém volném čase, mimo CSK? Počkej, Hravu. nech mě. Hrajou šachy, čtu, chodím běhat. Počkej, ty běháš. Běhám, no. No, běhám. Ty Teď. běháš, já bych to tady strany, že ty běháš. Běhal jsem, běhal jsem hodně, běhal, jsem hodně, no. ale koupil jsem si domů pás a teďka spíš jako chodím na tom páse, protože je to přijde, lepší. A, a pro, proč jsem na běhání? Protože jsem chtěl zubnout a nechtěl jsem jít do posilovny. Jo, takhle. Já <laughs> to jsem myslel, tý. že ti to jako baví, jako že sport je tak to baví. Tak baví to, to vlastně úplně. Není to úplně, že bych si u toho okay. <laughs> Takže to, to děláš spíš povinnosti. Dej tak... mi pokoj už. <laughs> abych se nějakou držel ve formě a abych se odpočnul od toho CSK prostě. Abych tam jenom neseděl a nehrál tak... okay. třeba Netflix a nějaký takovýhle věci. Taky, koukáš. taky Určitě jo, ale já nevím, poslední, dejme tomu půl rok, rok mě moc seriálně jako nebaví. Já jsem když se koukal dost, teďka už je to takový, že já nevím. Není na co moc. Okay. Takže moc moc a mně to mocné. taky tak přijde, ale mně se taky jako stává, že já jsem měl zaplacení úplně všechny služby, tyhle ty, a poslední dobou mě taky přijde, že mě to fakt nepřihrává. <laughs> no. A poslední dobou mi taky přijde, že vůbec jako mě, mě tam nic nezajímá. Vůbec jako, že mě tam nic nebaví, takže já jsem to všechno zrušil a teď na nic nekoukám. Já to mám já jsem taky asi čtyři jsem měl nebo kolik. Já mám dvě teda okay. furt, ale to je jenom, já nevím no, no. Jen tak. Kolik je let vůbec? 26. Mě. 26 let je. Hmm. To znamená, že už se blíží taková ta doba, kdy jako spoustu lidí třeba přemýšlí nad, nad rodinou a nad těma věcma. No. no. Směješ se, takže u tebe to tak asi není, na asi vůbec nepřemýšlím. A když čo? jsem byl mladý, tak můj cír no. jako bylo ve 27. Mi dítě. Fakt jo. jo? A ten cíl se jako hodně rychle změnil teda. Na to není prostě tolik času, no, já nevím. <laughs> není na to tolik času, jak není čas prostě na rodinu. já jsem se, chtěl jsem se na cs chtěl jsem něco dokázat v něm. No. To se ti povedlo? To prostě se, dejme tomu, že se mi to povedlo. Jak dejme tomu? Taku... Ale já nevím, no. To... Ty, ty, kolik máte vinu po sobě teďka? Vyhráli jste Bratislavu, vyhráli jste. Kdybych počítal je evropský turné, tak jsme vyhráli čtyři turné. Tato. Čtyři turné po sobě. Mm. A kdybych spočítal jako, že typ sport, takže Playzone a tyhle ty věci. Playzone jsme vyhráli dvě a jedno se to není pod Playzone, teda. Jo. Komu, e... jsem vystřelil? Ty že to neumíš? No, ne, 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 nevím, jak jsem to udělal vůbec, třeba. No, ale kam jsem se s tím chtěl jako vydostat s touhle otázkou? Tak jak je to s CSK a s holkama. Jakože, víš co, protože, hele, co si budem, já se třeba jako osobně bavím hodně s Terkou, s It's Teres. Mm -hmm. A ta je vyloženě jako, ta prostě jako... Ta v tom žije, takže... Ty bylo se to... líbí to... ona, ona je miluje, ona, ona, když vidí, jak dává té hlavy, tak podle mě je to úplně vyřízená, <laughs> podle mě je to úplně hotová. Tak by mě zajímalo, jestli je víc takovýhle holek třeba, jestli to si jakože... asi bude, ale... Nedostávají se k tobě, jo? Já jako se s nebavím. Já mám, A <laughs> <Já jsem> jako <laughs> Já se podle mě, já se jako s žádnou jako nějakou esport nebavím, podle mě. No. Možná, no, nebavím vlastně. A mám jako okay. jednu, která, mám ženu, která to vůbec neseduje a... Máš no. jak jsi se s okay. ní teda seznámil, víš, jako to, když jako... Prostě celý den sedíš u kompu, když to řeknu hloupě, a občas si jdeš zabíhat na pás u sebe doma. <laughs> Ale my se známe od základky. OK. A když bylo volno, tak Segra to domluvila, nějak jsme nějaký koncert a... <laughs> Ty takže sestra, no, vlastně sestra to no, dohodila, No, sestra to jako by domluvila, dejme tomu. To je dobře ona. A tak to je náhodou jako hezký, ne? Je to fajn, Ale jenom jsem chtěl říct, že prostě ta holka musí být jako hodně chápavá, když hraješ jako CS, nebo cokoliv jiného. No. Protože trávíš hodně času těm hraním, vlastně ani nevíš, kdy pořádně hraješ, protože ty turné jsou prostě náhodně, jo. No. zápas a najednou se dozvíš, že další den v 8. Jo, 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 jo. Že prostě musí a nebo být teď končí. jo, jako... jste postoupili, takže najednou no. máš celý víkend prostě, že se tady. Přesně tak, jako, si že... nic moc domluvat dopředu prostě a ona to musí chápat, že jo. je to CS je prostě hot na prvním místě. Jo, jo, jo. No a tím, že teda hodně trávíš čas na tom cs ale říkal si teďko, že chodíte na ty akce, že se takhle občas stane, že prostě, já nevím, někam jedete, něco vyhrajete, no tak musíš mít aspoň hodně zážitků z těchto těch akcí, ne? Když jsou nějaké lanky, když jsou nějaký offline prostě, kde jste takové tři dny, tak tam musí být nějaký zážitky, ne? S klukama. Jako něco jo, ale ono se to jako dost opakuje, jo? že prostě Máme každý rok 4-5 akcí, které jsou prostě vlastně furt podobné, podle mě. No to je dobře, tak jsou... Jo, a s klukama jakože... My tam nemůžeme jako někde mít a chlastat a takovéhle věci. Jo, prostě... <laughs> Nemůžete, takže se to neděje vůbec, jo? Nechodí ne. se pít. V našem týmu ne, podle mě. Nevím jak v ale u nás se to jako neděje. Jak nevíš, jak v jiných? A my jako... říkají, že nemá žádný drby. se <laughs> to... má nějaký drby a nechce je říct. Něco by se asi našlo, ale... <laughs> Řekni nám nějaký drp. Ne, radši ne. Takže nic neřekneš. No ale, ne, ne. takže fakt jako nic nezažíváte. To jste jako prostě jenom na hotelu a Jsme nic na hotelu, děláte. koukáme tam třeba po památkách, záleží, kde jsme. Jo. No to jsem viděl, že teď jste začali dávat i fotky na Instagram. Mm. Občas, z toho, že jste někam šli. A když jako videu, nějaký turné a je čas, no. tak jako jdeme někam si sednout asi, ale není to jako nějaká, že bys tam to žádná jako velká no, zábava. No, no, to Mimo třeba, nebo takhle. Tady zažíváte takový ty lanky v Česku, na Slovensku, teď jsme byli v Polsku spolu třeba, dobře, to byla nějaká zem úplně jakože výjimečná. No a když koukáš na, ty, na takový ty lidi, jako je třeba Frozen, Simple, nebo Neo, co třeba zažil, teď, když ho máte v týmu, mm -hmm. uh, chtěl bys někdy zažít to, co zažili oni, jakože být takhle s nějakým světovým týmem, máš nějaký takový cíl se někam takhle dostat? Tak, Máme mě... čekat, že nás opustíš. Ale <laughs> ten cíl jako tady má každý, ale už je 26 let, jo, nemládnu. A... Ale chtěl bys to? Chtěl bych sem to určitě. Chtěl bych si to zažít. Chtěl bych vlastně, se podívat do světa, zažít nějaké jiné kultury, zahrát si okay. proti lepším hráčům na lance. Proti lepším hráčům. No. <laughs> Ale vám se to občas povedlo, ne? Tak já si pamatuju, že jak jste, jak jste, mm, co to bylo, EPL nebo něco takového? Nebo co to bylo, jak jste hráli právě, že proti Neofragovi, ještě když teda byl by Uh, tak to bylo Into the Breach. Tak vy se občas, povede se vám občas, že hrajete takhle jsou nějaký nějakým... různý takový ty CCT, Elise a takový, tak, kde je občas nějaký lepší tým no. nasazený, tak je tam potkáš. No. Ale tak okay. to není jako lanka, to je pořád jako online. Proti jakýmu třeba nejlepšímu týmu si někdy hrál? Povedl se vám třeba na Faceitu, že jste joinuli v pěti a, a, napojili se proti vám třeba Navi nebo něco takového? To je normálně, jako když praktisujeme, tak proti něm praktisujeme, proti Navi a takhle. prostě. Počkej, jakože fakt proti jo, normálně Nejlepší, jako... nejlepší. To jo, to, Aha, to jsem vůbec nevěděl, že já jsem myslel, že třeba když jak ty to rozdělí na ty týry, ne, tak já ne. jsem si třeba myslel, že vy jako budete jenom s týr dvojkama třeba, nebo takhle. Ne, normálně. Normálně jdete proti G2, jo. proti Navi a tak. Hmm. Tak to musí dělat, ale docela zajímavý tak je to, tak pocit, je to ne? No, Byl to na začátku, jo, ale je to praktis, jo. Kolikrát tam je porazíš, Fakt? Pak, no, a pak jdeš hrát a oni ti jdeš 16 až. Jak je to možný třeba tohle? Jak se to, Ktože může že oni zkouší věci, trénují věci. Jo, oni to nejdou rád ten za ten... Jo, protože je to práce prostě, vlastně, jo. <coughs> Takže se neadaptují a zkouší si nějaké věci dokola. Jo. A to si tě tam, mě to napadlo, teď mě to napadlo. Mě to napadlo, jsem rád, že se na tu otázku můžu zeptat. To je taková moje otázka. Mě by zajímalo, kolik si myslíš, že bys měl Elo, kdybyste chodili ve full jako tým, kdybyste chodili ve full jako tým, a trehardili byste to, jako, jako třeba ty Playzone nebo něco. Kolik si myslíš, že byste měli třeba Elo? Jako, podle mě, jako... Kolik byste jako dosáhli Ela nejvyšší, jako na Faceitu třeba? Jako, jelikož to nikdo nedělá, tak bychom tam jako dominovali, si myslím. Jo. No. Takže se měli, já nevím, kolik bylo nejvyšší, jestli měl tak tisíc, nebo to uměl, no. tak to určitě jako měli. Ale to nikdo nedělá, protože to nikdo nebaví. Proč, to ne, proč vás to nebaví? to, baví, Elo, to není život prostě pro ty hráče, podle mě. To je jenom pro ty, co nemají tým jo, tak si to užívá, že to je zábava takhle, ale když ty dohraješ šest praktisů, no. jo, s tím, že se dáváš nějaký individuál a, a hlouposti, tak nemáš kuť ještě jít potom jo, hrát. na Faceit, chápu. Face jo, jo, jo. Je to jako... No to teď konce Spíš ne... jako zaběhat, víš, na ten face zábava, tohle. To se... se. Jo, jo, to jsem teď taky viděl, že se snažíte už jako, že třeba Vojta ukazoval, jaký má den. A to se mi docela jako, že líbí, protože tam vlastně ukážete, kolik vy denně musíte nahrát Kolik vy denně musíte uh, si jakože odehrát těch cs hmm, to dost. Kolik, kolik hodin denně máš takhle na cs -ku? Ale... Jak máte jakože zápasů prostě? Tak většinou jsou zápasy jako 4, to je vždycky no. stejný, tam máme nějakou hodinu a půl teorii, dejme tomu na začátku. Ty se musíš rozehrát předtím, teď dejme tomu další hodinka, jo. Okay. A po těch teoriích se ještě jako bavíš většinou co bylo špatně, nebo probíráš, máme takovou, takovou věc, co ti nahrává ty praktisy Ok. A koukáš se na to, jako co bylo špatně a tak, takže může to být 8-9 hodin, jakdy, to záleží, jaký je den. No. no. ptal jsem se tě na to, co bys si chtěl dokázat v CSK, jaký by to bylo, kdyby jsi se dostal někam, jako je třeba major. A co, co když se stane právě opak? Jo, říkal si, že jsi, starši, že jsi už starší, že nemládneš a tohle. Co kdyby se stalo, že prostě tady přijde nějaký nový nubík a je lepší <laughs> jak ty? A ty by si šel teda už třeba jako, jak se tomu říká, do důchodu. <laughs> tak jak, jak, přemýšlel jsi někdy nad tím, že by si se neživil celé zkým, co by se stalo, co by si musel dělat? Co máš vůbec vystudováno za školu? Já jsem kuchtík, kuchař. Kuchař. A mm, ale to bych dělat nechtěl, teda rozhodně. A, a, a pro školu proč si dělají pořád celo, že jsi pekař? Protože jsem dělal v pekárně, ale nedělal jsem tam pekaře. Já jsem tam prostě ve skladu normálně. Ale to je takovej, to, že to, je jenom takový, týmový, no, prostě, který mím. se dostal vlastně i ven. No, protože já jsem tady to nemusím asi tajit. Já jsem tady jako dostal od Martina otázku na tebe, jestli si doma pečeš mm. svoje vlastní pečivo. A jestli ti to někdy chybí. Já <laughs> to nikdy nedělal, ani nevím, jak se truba zapíná. Jo, podle Aha, OK. Takže vůbec, není to pravda, že bys byl pekář, a není pravda, že bys si pek svoje vlastní pečivo. Není. Bohužel. <laughs> <laughs> OK. No a ještě teda, když se dostaneme zpátky k tomu, tak co byste teda dělal, kdybys byl v nějakém jakože důchodu? Prostě už si tím nevydělával. Ale... Tak přemýšlel jsi někde nad tím? Ne, ještě asi ne. Já bych sem jako chtěl zůstat v tom odvětví e-sportu nějakým, bych možná koučoval. koučoval. Myslím, si, že bych... Myslím si, že hlavu na to mám, abych koučoval nějaký mladý talenty. <kly> Takže asi okay. něco takového. Ale jako nehodlám jako v nějaké blízké budoucnosti úplně končit. Myslím si, že ještě pár let to jako budu. OK, tak to je super. No, ale máme tady určitě spoustu mladých diváků, uh, kluků, co hrajou CS každý večer s kámošema. Máš nějakou věc, kterou bys jim doporučil, co hlavně jako nejvíc trénovat, aby se v CSku co nejvíc zlepšil? Co je takový, co ti stačí na třeba face level 7, 8, 9? Ale na face level ti jako stačí tu hru hrát, Mít, hrát nějaký deathmatch, naučit se prostě trafit ty lidi okay, a tak zabijete. Takže hlavně takže aim. Takže aim, dejme tomu. To ti stačí jako na FACEIT level 7, 8, 9, 10, jo? nějaký low 10 level ti to stačí úplně. Takže to o aimu si myslíš třeba do, desítky. Jan. Jo, myslím si, že jo. Třeba do dvou tisíc, že to je prostě aimová záležitost čistě. Myslím si, že jo, že prostě stačí tu hru jenom hrát a jako dojde to určitě samo. Co děláš? Nevím, co <laughs> jsem udělal. <laughs> a dojde to jako samo. <laughs> ok. Jo. Ale potom, když chceš vejš, tak jako třeba jsem si všiml, že hodněkrát my jsme i zkoušeli mladí lidi, jo, na jaký tryouty jsme hledali hráče a ty mladí mají prostě strašně špatnou komunikaci v týmu. Nemluví u týry, my si myslíš, že, že, když tam budou hrát si svoji pozičku a mlčet a zabijou někoho, to stačí. Jo. Ale nestačí. Tam jo. prostě tolik informací musí dávat tomu týmu nápadů a věci, co říká, že... Já jsem si třeba naučil takovou věc, co jsem okoukal od vás. A to je to, že když končí smoke, takže to taky říkáte. Hm protože já jsem vždycky řekl, že hážu smog, ale už jsem nikdy nekomunik... Co jsem udělal? Jsem já, jsem, já, jsem ani ne, já jsem ani nic neovládal. Dvě minuty za sekání. OK. Uh, já jsem totiž vždycky řekl, že někam hážu smog, ale nikdy jsem neřekl, že ten smog tam končí. No, to je Což věc. je třeba zajímavá věc, jakože já jsem nevěděl, že se to říká. A to je plno, i když někdo hází flash, tak říká hází flash, ale už ti neřekne bum. Jo, to jsem, se, to jsem u někoho viděl a od té doby jsem to jako říkat. boukne ten flash, protože dejme tomu někam rašuješ a ty enemy taky po tobě něco hodí. A ty jo. pak nevíš, který flash je tvůj, který je jejich a tak. A to je plno maličkosti, které prostě potom rozhodou ty hry. Takže komunikace, komunikace je hodně důležitá potom na vyšším levelu. Když se bavíme o komunikaci, tak mi to přijde docela vtipný, protože teď se stala velká věc, aspoň teda mezi fanouškama, já nevím, jestli moc vnímáš ty fanoušky, ale my samozřejmě jo, tím, že, tím, že s nimi komunikujeme a snažíme se vás co nejvíc ukázat. Tak uh, Ditor šel na bench. Hmm. <laughs> hmm. Uh, na bench. na Instagramu bylo napsáno, že to je z důvodu jako komunikace. Tak jak je to možné, že když tady říkáš, že ta komunikace je důležitá, tak jak je to možné, že někdo takhle kvalitní, jako byl, jako byl ditor, tak jak je možné, že tam byl nějaký problém v komunikaci, když, když říkáš, že to je nějaký jako základ? Litor je mechanicky strašně vyspělej. Má prostě strašně skvělý mechanický. Jako ten aim? Aim, ano. OK. Aim prostě, i jako nějaký myšlení, prostě moment, jo. Ví, ví, co má dělat mm -hmm. na těch pozičkách, co hraje. Ale to je ještě víc důležitější na těch pozičkách je mluvit. On hrá hrozně důležitý spoty, kde se prostě kolujou věci, které ty chceš dělat. <kým> mm -hmm. Prostě mít nápady a tak, a on On byl takový jako tichý hráč, že prostě si hrál tu hru a vázla jo. tam ta komunikace. Jo, jo, jo. jo. A se prostě potom objeví někdo jako Neo, který prostě je tu možná jako jeden z nejlepších hráčů na CZSK, co kdy byl. Jasný. Tak. Ta, tak prostě to chcete posunout tak zase chcete, o kousek, tak. abyste se třeba mohli dostat do toho světa a přijde vám, že prostě je to ta cesta, že je to něco, co vám tam třeba chybělo. Je to tak, no, přesně tak. Který si myslí, že Frake je lepší, jak Marťas? <laughs> Nechceš, seš kámo, že to vidět. Já. Nechceš to říct? Já mám to, to rád, rád asi jo. jako špatná. Já prostě do nemám, prostě my jsme byli vždycky kamarádi, si myslím. Ale na těch pozičkách, který hrál, je podle mě nejlepší. OK, OK, OK. Teď jsme se dostali k té situaci, že možná se Anarkés dostane tady uh, na ten Playzone, jak jsme se o něm bavili, mm hned -hmm. na začátku. Takže se možná stane, že nebude anarchist, tudíž byste šli s Ditorem. Jaký si myslíš, že by to bylo, kdybyste hráli v pět s ditorem? Vy teda už jako by asi víte, jaký to bylo, pokud teda kluci hráli s Ditorem. Ale tak tady aspoň můžete mít pohled na to, jaký to je předtím. Ale <laughs> my jsme s Ditorem i trénovali teďka, když anarchist nemohl. A my, jsme, okay. my se v normálně všichni bavíme, tam není jako nějaký no to nějaký jako problém. vím, že se bavíte, ale mě jako zajímalo, jako že on není vypař, že jo? Není, my jsme ani nehráli, my jsme vzali pět kalachů, a běhali jsme. No, <laughs> ta CSUjka ti to dovolí. Plus B prostě no, s rákáčkama. Ta cs dvojka nám docela nerfla to vipo, takže ti to jako dovolí ty rád pět kalachů a běhat tam a zabijete do hlavy. A to kdy to vždycky šlo, takže... <laughs> takže vlastně mi to možná bylo i soudnější, jo? No, možná, možná, <laughs> že jo. Než, než aby si to chodil pořád s AWP. No. Vy jste jako udělali mag v tom goučku, jak jste šli, Neofrag si vzal AVP, to... si vzal AVP, ty já jsem si říkal, to je magořina, Když ale... máš málo peněz a máš hned vypa, tak <laughs> OK. No, poslední otázka, pak už tě nechám. Uh, ptal jsem se tě na ty věci, co zlepšit teda ve hře a co by si doporučil třeba lidem, co by se chtěli dostat někdy nějakou profi scénu, tak co bys jim doporučil, aby jako trénovali mimo, mimo hru. Co je důležitý mimo ten herní zážitek? Nebo mimo ty herní uh, dovednosti prostě? Jaká mentální stabilita? Něco takového? Mentální, jako psychika. Psychika, no prostě ty mladí se lehce když vytu, je toho, vyně, kusmě, vyně, tak oni jsou nepříjemní. Jsou nepříjemný, to nepříjem, dokázou, dokážou, to přenášet, víš? Tu jo. nepříjemnost potom na tak m, nedokážou se vyrovnat s nějakou kritikou, že někdo jim něco řekne a oni hned blá, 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 víš, Jo, jsou toxický. Jsou toxický a bla, bla, bla. se naučit se přijímat kritiku uh -huh. a být nějaký, no já nevím, no, prostě nebejt dement. Aspoň jeden, aspoň a jeden mi tam nech dát. <laughs> říkal si, že to neumíš nech, ovládat. Kde to, je ten pů... za celou dobu, protože tam si <laughs> Takže psychika. Já si myslím, že to je jedna z nejdůležitějších věcí. No. S tou komunikací. Komunikace, mm. OK. OK. Takže psychicky být prostě vyrovnaný člověk, mm. nemít tam asi žádný problém. Ještě já, jsem taky, já, jsem taky byl, já jsem takový, že prostě jsem všechno mi nasralo, řešil jsem věci špatně kolikrát v týmu, Okay. Ale pochopil jsem to díky Eklotu, který mi vlastně uh, platí mentálního kouče. No. A ten mi vlastně všechno tohle naučil. A pořád se teda učím mi, Není to dokonalý, ale hodně jsem se zlepšil v tom. OK, tak super. Já si myslím, že jaké to stačilo. Zničil jsi mě fenálku. Defaultně. Jsi prostě lepší hráč, no. her. Myslím si, že zase na videu jsem lepší já, jo. tak nějak reflexy <laughs> My vám děkujeme asi za zhlednutí tohoto z toho videa. Díky Vítku, že jsi tady byl. Díky, že jsi byl takhle hned v prvním díle, že jsme tě tady hned takhle ukázali. No a přeju hodně štěstí a to zničíte v CS2. A vy lidi, napište nám třeba, jaké otázky byla vás zajímaly příště. Co by vás zajímalo dál. Máme nový merch, takže si nezapomeňte koupit náš nový merch, Dynamo klot. Dejte tam like, odběr a mějte se pěkně. Zatím ciao. I know the king Follows <laughs> lead. Repeat after me. I know <Ahoj>. they lurking and serpent and circling, but I never worry cause he got the keys. you let it bleed. Never put me on the freeze. Just look how ice spit it to me. It'll be at of right at